Ze života IZS, projekt, který vám ukáže práci hasičů, záchranářů, policistů a zdravotníků, tak trochu jinak. Co dělat, když? Když dojde k poruše vozidla, případě k nehodě, na železničním přejezdu. Železničních přejezdů je v České republice několik tisíc. Křížení z železnice se silnicemi je vůbec nejnebezpečnější místo na železnici. Co ale dělat ve chvíli, kdy dojde k poruše vašeho vozidla přímo na přejezdu? Co dělat, pokud se přímo na přejezdu stane nehoda? Tak to si nyní dozvíte. Ukázková situace. Se svou ženou a malou dcerou právě jedete z nákupu. Blížíte se k jednokolejnému přejezdu v Děhilově, kde vám přímo na přejezdu odejde motor vozidla. Nemůžete opustit železniční přejezd a nemůžete vůz ani odtlačit. V první řadě okamžitě řekněte ženě, ať vezme dceru a jde daleko od přejezdu. Následně vytočte tísňovou linku 112 nebo 150, případně linku 158 a oznamte jim situaci, ke které došlo. Operační důstojník se vás téměř i hned zeptá na číslo přejezdu. To naleznete ze zadu samotného zařízení přejezdu. Po nadiktování čísla bude operační důstojník i hned vědět, kde se nacházíte. Operační důstojníci tísňových linek okamžitě budou kontaktovat zprávu železnic a dispečer či výpravčí zastaví provoz. I vy se dostaňte od přejezdu na delší vzdálenost, než přijede někdo na pomoc. Druhá ukázková situace. Začátek je ten samý, jako u předchozí situace. Změna nastává ale v tom, že k přejezdu se blíží vlak a přejezd přechází do výstrahy. Vy i další osoby z vozidla okamžitě vystupte a odejděte do bezpečí. V žádném případě neřešte věci, které máte ve vozidle. Vlak se k přejezdu přiblíží tak rychle, že byste již nemuseli stihnout utéci. Třetí ukázková situace. Blížíte se k přejezdu ve Friedlandě nad Ostravicí. Vidíte, že za přejezdem stojí vůz, před kterým je varovný trojuhelník a řidič vozidla se aktuálně snaží opravit svůj vůz. Před vámi stojí několik vozidel a vy máte možnost jet, ale budete muset zastavit na přejezdu. Na přejezd nevýjíždějte do doby, než budete moci bezpečně a plynule opustit přejezd. Nehoda na přejezdu. Jedete přes přejezd a před vámi prud se zabrzdí jiné vozidlo. Dojde k nehodě. Panou plechařinu, nezůstaňte stát na přejezdu. Opuste ho tak, aby se uvolnil přejezd. Pokud by došlo k nehodě vážnější a byl někdo zaklíněn, postupujte tak, že v první řadě oznámíte na tísňové lince fakt, že se nacházíte na přejezdu ve městě Friedland a nahlásíte číslo přejezdu. Závěrem mějte na paměti, že se nevyplácí v žádném případě na železnici riskovat. Mějte na paměti také to, že prioritou je život, nikoliv majetek.